Od pondělí 2. prosince budou v Rounici nad Labem zprovozněna dvě nová stání pro polozapuštěné kontejnery na tříděný i komunální odpad. Tato místa jsou jednak v Čechově ulici za zimním stadionem, za parkovištěm zimního stadionu a jednak tady za bytovými domy v ulici Tomáše Garrigua Masaryka. Jedná se o kontejnery Molok v systému Domino. 3 kubík na sklo a 5kubíkový pak na plasty, papír a také komunální odpad. Jedná se o stanoviště s osvědčenými 3- a 5kubíkovými zásobníky na tříděný odpad, tedy papír, sklo, plasty a také 5kubíkové zásobníky na komunální odpad. Postupně zde přibydou ještě kontejnery na kovy a oleje, ale to až se uvolní místo po odstranění současných nádob. Cílem tohoto kroku města bylo zlepšit kvalitu života v okolí obytných domů a umožnit odkládání odpadu tak, aby neobtěžoval viditelnou přítomností ani zápachem. A především chce zabránit množení a výskytu hlodavců, na které často nestačí ani deratizace. V neposlední řadě dojde i k navýšení kapacity zhruba o kubík na každou komoditu. Město začne postupně po svozech jednotlivé původní nádoby na odpad odebírat, což proběhne do konce kalendářního roku. Zatímco tyto kontejnery na komunální odpad v Čechově ulici budou na svém místě do 10. prosince, tak toto stanoviště na tříděný odpad bude odstraněno až po 1. lednovém svozu. To z toho důvodu, že chceme předejít případnému zahlcení a nepořádku ze zvýšené produkce odpadu po vánočních svácích. Takže prosíme, s koncem roku tato místa přestávejte používat a začněte odkládat váš odpad do nových kontejnerových stání, která budou od začátku prosince k dispozici.